Adame, jste ve finále Hlinka Gretzky Cupu, jak vám tady to zní? Tak samozřejmě, je to ohromná euforie, ohromný úspěch pro český hokej a jsme za to hrozně moc rádi. Čím to, že jste vystřihli takovýhle výkon po určitém částečném trápení třeba v těch posledních dvou zápasech? Tak řekli jsme si, že musíme hrát úplně jinak, hráli jsme týmově, super týmový výkon, všichni jsme byli do zápasu zapálení, dali jsme pár gólů a potom to prostě ušlo samo. Zatím se tak nějak ukazuje, že to, jak tým do toho zápasu nastoupí, tak to vlastně udává z celého zápasu, souhlasíte? Určitě, já si myslím, že podle toho prvního gólu jsme, ten první gól nás určitě nakopnul, byl to, nevím ani v jaký minutě, ve druhý, ve třetí, byl to super, super moment a myslím si, že nás určitě nakoplo a díky tomu jsme vyhráli zápas. To vás asi muselo překvapit, jak snadné bylo ten první gól dát díky výborné práci Ondry Kose. Tak samozřejmě, Ondřej jako skvěle přebrusil bránce a pak mi to dal do prázdné brány. Já to jenom zamet a ohromná radost. Byla tam za stavu 2-1 nějaká částečná nervozita, nebo jste pořád byli v pohodě? Tak my jsme si řekli, že jsme lepší tým, že dokážeme přehrávat a myslím si, že jsme si věřili na to. Nepřekvapilo vás, jak snadno prostě to potom šlo, jak snadno to padalo a Finové, ačkoliv jsou excelentní tým, tak vůbec nestačili? Tak určitě se překvapilo, jako my jsme to dělali všechno a vyšlo to, jako my jsme to hrozně rádi a jsme rádi i za publikum, byli skvělí, takže takhle. Hodně zajímavým momentem byl za stavu 2-1 to vaše odvolání soupeřova faulu. Řekl bych, že možná někde v nějakém ligovém zápase, když o nic nejde, tak dejme tomu, ale tady je to opravdu na klobouk dolů, tak jaké jste měl myšlenky? Tak jasně, myšlenky jen takový, že hokej je fair play, já jsem necítil hokejku, takže jsem se hned jsem se chtěl přiznat, hned jsem to prostě cítil, že to faul nebyl, takže jenom takhle. No. Takže jste tam jako smolně zakopl, nebo jak to bylo? No já jsem nějak zakopnul, no, ten back mě vůbec jako se mě ani nedotknul, si trofnu říct, ale samozřejmě je to hokej, no, já jsem, prostě byly to i emoce, takže takhle. No. Řekli vám na to něco spoluhráči nebo trenéři? Tak jako spíš jiné emoce byly samozřejmě, ale víc pozitivních určitě. Co teďka se dá udělat, protože zítřejší zápas hraje ještě něco dřív, co se dá udělat, aby ta dnešní euforie velká nebyla poslední euforie? Tak dnešní euforie končí o půlnoci, zítra musíme přepnout hlavy a hrát stejně jako dneska, jak myslím, že dneska byl jako výkon 100% a myslím, že to dokážeme i se s Kanadou takhle hrát. Užili jste se tady tu děkovačku, to asi byla trošku zásluha Adama Jiříčka. Jo, tak on se to vymyslel, takže my jsme to samozřejmě rádi, byl to skvělý zážitek. No. Samozřejmě ta Kanada zítra vás čeká, tak hráli jste s ní tady před týdnem, tak byl jako rozehřívací zápas, který se nepovedl. Jaký ponaučení si z toho zápasu teďka vzít, protože teď se určitě připomenete? Tak samozřejmě, tak my jsme jako ještě jsme se nějak rozehrávali, ale prostě ještě nám to úplně neklapalo, ani ty liney nebyly úplně jako 100%, takže myslím, že pokud by hrát jako dneska, tak můžeme porazit kohokoliv. Nicméně asi je potřeba říct, že Kanada je prostě asi ještě o něco víc než ti Finové, ačkoliv porazili, ale asi to bude zase ještě těžší, že jo, hodně. Tak samozřejmě, já si myslím, že Kanada trošku ty Finy podcenila v ten první zápas té druhé skupině. Kanada samozřejmě ještě o level výš, musíme ještě víc makat a doufám, že to vyjde. Dneska chyběly necelé 200, tuším, do vyprodané haly. Teď už se asi začínají vyprodávat lístky, tak čekáte, že to bude zítra narvaný? Tak já si myslím, že to bude jako dneska, no možná ještě víc, jako super zážitek. Je to moment, který nezapomenu, takže jsem na tom hrozně moc rád.